divného prasete. Šíleného videa, protože kdo z vás si někdy řekl HM jak Ondra bude mít dítě. hlava prasete, kdybych ji měl doma. Ne žádná maska, žádná hračka, ale prostě Hlava dítěte. ano, možná jste si to neříkali, ale já jsem si to Ale já jsem uchyl, máte chci pravdu. koupit hlavu prasete. Koupit hlavu v prdele. Které zaleju Coca-Colou. A proč bych to dělal? V zahraničí jsem totiž viděl experiment, kde zkoušeli dát celou hlavu prasete, opravdu velkou, do nějaké takové nádoby, potom to polili Coca-Colou a 24 hodin čekali, co se s tou hlavou stane. Ten výsledek mě celkem překvapil, tak jsem si řekl, mohl bych to zkusit i já a uvidíme, jestli to bude podobné nebo ne. Už jste určitě viděli, že jsem tohle podobné dělal například s vajíčkem a tak dál, kde jsem dával právě to vajíčko, zalil to Coca-Colou a 24 hodin nebo možná i 48 hodin čekal, co se s tím vajíčkem stane. Dneska to bude o něco, řekněme, větší liga a bude to opravdu prasečí hlava. Teď vám ji právě představím. To je ona, 8kilová hlava prasete. Ano, je to opravdu, chtěl bych říct, žijící, ale už to není žijící prase. Každopádně teď si nachystám nádobu, do které to prase vložím, nebo lépe řečeno tu hlavu, a půjdu to zalít tou Coca-Colou a zítra, jinými slovy za 24 hodin se podíváme, co se s tou hlavou stane. Opravdu mě to zajímá. Pokud byste měli pochybnosti, jestli je to pravá hlava nebo ne, tady si myslím, že to můžete dost dobře vidět a více už vám asi nějakým způsobem dokazovat nepotřebuju. Je to opravdu těžké a my jdeme teda na to. Každopádně ještě pokud jste Pokud jste nedali dislike, tak ho dejte. se rád, protože teďka to jde celkem dobře a můžete taky dát like, pokud se vám podobné experimenty